Nacházíme se na revíru, kde se cíleně pro tento způsob lovu vysazuje pstruh duhový a siven, ale nachází se zde i okoun a štika. Osvědčilo se mně nehledat zbytečně cíleně pstruha. Pstruh jezdí v hejnu a hledá potravu. To znamená najít si místo, správně vyvrtat díry, dobře nakrmit a čekat. Samozřejmě může se stát, že ryba nepřijede a je dobré změnit místo. Osvědčilo se mně, pokud jsme 2 nebo 3 rybáři, udělat takový pomyslný kruh a do kruhu vyvrtat 5 nebo 6 dír. Standardně vždy chodíme kolem kruhu, uprostřed kruhu se nepohybujeme a uděláme takový světelný kužel do vody. Což ryby může přilákat, doprostřed kruhu se můžou schovávat a vždy, když pojedou z kruhu ven, narazí na naše nástrahy nebo na naše nakrmené místo. To, že je sníh na ledě, to nám jenom nahrává, že pod pokrývkou je všude tma a způsobené díry nám dělají světelný kužel. Chytání pstruha duhového se dá několika způsoby. Osvědčená sestava je malý půlgramový spláveček s obratlíkem, s návazcem. Je to kluzný splávek, díky tomu, že používáme krátké udice, nepoužívám pevné splávky, protože když je hloubka okolo 1 až 2 metrů, špatně by se mě zdolávalo. Kluzný splávek pěkně klouže po silonu a připravená narážka nebo zarážka nám určuje hloubku. Při zdolávání nám pěkně spláveček klouže dolů k obratlíku a bez problémů můžu vzdolávat. Jakmile mám sestavu nachystanou, je dobré změřit si hloubku, nebo je důležité změřit si hloubku. Udělám to jednoduchým způsobem, že na koncový háček přidělám olovo a zarážkou pohybuji tak, abych si určil hloubku. Nástrahu dávám zhruba 5 až 10 cm nad dno, zkouším několik způsobů, který se mi osvědčí, ten potom preferuji. Jako nástrahu používám živou rybičku, různé druhy těsta, twister, zkrátka dá se použít ledacos. Vzhledem k tomu, že pstruh duhový je takové malé prasátko, sežere úplně všechno. Je dobré se mu trefit akorát do chutě, vyzkoušet několik typů nástrah, které fungují, tak na ten chytat. Záběry na sebe dlouho nenechali čekat. První záběr bylo na růžové těsto. Nechce se mě ryba brát do ruky, protože ji budu pouštět, tak ji zkusím vzít za čelist a vyháčkovat. Malinký pstruh. Wow! Pstruh se utrhnul, měl jsem tam 10 silon. Vzhledem k tomu, že prut je docela tvrdý, který mám víceméně určený na jesetery nebo na štiku. Byla to špatně zvolená sestava. Dám tam radši 14, aby mohla vydržet.
pěkné. Pro chytání pstruha duhového používám kmenový vlasec 12, 14, maximálně 16 a jako návazec používám fluokarboný 10, 12. Vždy o stupeň, maximálně o 2, tenčí než je kmenový vlasec, aby pružnost toho vlasce byla taková, že nám to pstruh neurazí. Fluokarbony používám speciální, které jsou do studené vody, aby nám neskřehl a nestratil nám vlastnosti, to znamená, aby nám nepraskal. V případě, když chytám na spláveček, tak používám háčky bez protihatu, 10, 12, 14, někdy i 16. Záleží podle toho, jak ryby žerou, kolik je záběrů, podle toho snižuji průměry návazců a zmenšuji háčky. Docela důležitý je krmení. Jakmile máme navrtané dírky dokola a chytáme, je dobré do každé dírky zakrmit tak, aby jsme projíždějící hejno zachytili a udrželi na loveném místě co nejdéle. Jako krmení používám malé pstruží peletky, na které jsou zvyklé, a docela se mě osvědčila anglická vločka, která je hodně pestře zbarvená, je suchá, jakmile ji nasypu na vodu, tak ona se navlhčí a pomalinku propadává sloupcem. Jo, a jakmile chytám na ty různé barevné těsta, tak ta anglická vločka je trošičku menší než položená nástraha a docela dobře se mi to osvědčilo a funguje to skvěle. Co se týče množství krmení, doporučuji krmit málo a častěji. Návazce doporučuji udělat si doma, protože v mrazu 16 háček na 10 silon je docela problematické navázat. Připravit si je do hotového futrálu, vzít hotový návazec, navlíknout návobratlík a můžeme vyměňovat návazce v případě utržení, v případě změny háčku. Bez jakýchkoliv problémů v rychlosti máme vyměňovat.